Zdarec, já jsem Alientina z kanálu Hramenky. A dneska je ještě takový vlog, já nevím, jestli ještě dneska vydám ten challenge, jak jsem sliboval. A dneska je místo challenge mě vyjde vlog další, ale venku budu někde. A dneska je vyjdou asi 2 díly ze Zaklínače, nevím ještě. Protože já nevím, jak to bude a ten Zaklínač je na dlouho, takže možná těch 15 minut tak bychom dali. A tak právě, že teď jdou na TV Joj, jdou kosti. No a ještě dneska i přemýšlím, že možná budou, že budou další. A jak jste si dneska i všimli možná, teďka jsem šel ve škole a teda teďka já si rovnou budu natáčet a tak. A ještě dneska i přemýšlím, že vydám ještě nájezdy, nebo že ještě nevím, takže mějte se, dávejte lajky, tak zdar!